Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme zase video z OMSI 2. Dneska pojedeme na mapě Ústí nad Labem a pojedeme linku 19 tady od divadla do Rýc. Takže určitě je se na co těšit. Jdeme na to. Dneska se projedeme s autobusem Mercedes-Benz Conecto. Je to od autora Kajot. Kajot 3D nebo Kajot Soft, teď nevím, jak se přesně jmenují. Je to dostupný zase klasicky na Steamu, jako vždycky v mých videích, protože na Steamu jsou asi ty nejlepší modifikace. A dneska tady máme teda tady tuhle solo verzi, která má na sobě i nátěr dle reálné předlohy, nebo dle reálného autobusu. Je to autobus společnosti Dopravní podnik města Ústí nad Labem. A pojedeme teda dneska tu linku 19. Takže můžeme si to všechno startovat. Máme to až za 7 minutek odjezd, takže já trošku přetočím čas a můžeme vyrazit. Tak, za necelou minutku máme odjezd, takže můžeme si nastartovat autobus. Tak, odbrzdíme, zařadíme Dčko, rozsvítíme světla. Upřímně nevím, jestli tady bude fungovat nebo nebude fungovat hlášení. Takže to fakt uvidíme. A navíc teda měl by tady být nástup jenom předníma dveřma. I vlastně na tom repaintu je to vyznačený na dveřích. Ale teda bohužel ty lidi chodí i k zadním dveřím, takže jim budu otevírat i vzadu. Ale to si myslím, že zase tak nevadí. Tak, máme za pár vteřinek odjezd. Na tuhle mapu jsem se hrozně těšil. Jo, už máme odjezd. Jsem si říkal, co to tady pípe. Tak, každý dveře se tady ovládají zvlášť. Tak, ještě odbrzdit a jedem. Na tuhle mapku jsem se teda, jak jsem už říkal, hodně těšil. Si tenkrát pamatuju, že když vyšla ještě snad do OMSI, to vlastně bylo do OMSI jedničky ještě, tak prostě jsem pořád jezdil, protože to byla úplně skvělá mapka v té době fakt. A hlavně česká, jo, mohli jste tady jezdit s tím s Renault Citybusem. No, s tím Citybusem, takže úplně parádní. Upřímně nevím, fakt to hlášení tady asi nebude fungovat úplně. Ale to zase tak nevadí. Samozřejmě na mapku a i na autobus a na repaint vám dám odkaz do popisku videa. Tak. Dokonce jsem našel na OMSI fóru i fungující hovko. Protože to originální hovko, který mám, nebo jsem měl z toho Citybusu, tak tady místo té konečné stanice ukazovalo jenom jedničky, takže to bylo špatný hovko pro ten autobus, ale našel jsem to dobrý hovko, správný, který tady funguje, takže vám ho dám taky do popisku videa. Trošku mě vadí, že se tady musí ovládat všechny ty dveře zvlášť. A tak není to nejhorší věc na světě, takže asi to přežijem. Tak, tady se dáme do levýho pruhu. A třeba co je tady na tom autobusu hustý, takže když pak jako zastavím na zastávce a někdo chce vystupovat, tak mě vlastně blikají ty jednotlivý tlačítka na ovládání dveří. Jakýma dveřma chcou lidi vystupovat, takže je taky hustý. Jo, teď můžete vidět, že chcou vystupovat jenom prostředníma dveřma. Ale my otevřeme všechny dveře, protože nevím, jestli nechcou nastupovat. A i zadníma. Tak, paráda. Musíme se i hlídat zpoždění. A zatím jedeme. A máme 0,8 minuty, takže máme trošku zpoždění, maličký úplně, ale to vůbec nevadí. A fakt teda přepínat zastávku, bohužel teda se mně nedaří. Ne.
Malá hradební. Nevím, jak se tady upřímně v tom busu přepíná zastávka. Nechci to přepínat tady manuálně, ale asi budu muset. No, nebudem to řešit, ono je to asi takový... Nebylo to prostě uspůsobený tady na ten autobus, takže... Nebudem to řešit. Tady je zajímavý odbočení takhle. Ale dá se tady docela v pohodě trefit tady do toho pravýho pruhu. Jsem si mohl možná ještě trošku víc nadjet. A už máme zelenou. Tak, tady můžeme zůstat v tom prostředním. Tak, vedle nás nic nejede, takže si maličko nadjedem. Je to fakt pěkný, ale třeba jako je pravda, že už to není na dnešní poměry, bůh ví, jak kvalitně vypadající mapa, ale ono to prostě fakt stačí a tenkrát to bylo úplně masakr. Na české mapě jet prostě s českým autobusem, to bylo úplně super. Já jsem to chtěl dneska taky zajet s tím citybusem, ale nakonec jsem si řekl, že vlastně na Steamu je dostupný tady to Connecto, který vlastně v Ústí taky jezdí. Bo jezdilo, možná ještě jezdí, to nevím přesně. Tak jsem si ho hned koupil a řekl jsem si, že s ním musím natočit video. Protože jako autobus je to fakt pěkný a líbí se mi to strašně. Tak máme 2 minutky zpoždění, ale to vůbec nevadí. Třeba zajímavost tady té mapky, kde se tady přepnout tady do režimu autoškoly. My vlastně kolem té autoškoly asi pojedem, doufám, že si vzpomínám dobře, ale asi jo. A tam je prostě takový plac, kde se dá hezky zajezdit, jsou tam různý couvačky, jo, a prostě je to režim autoškoly, takže takový jako výukový středisko tam je, to jsem chtěl říct, to výukový středisko. Jo, tady se podíváte doprava, tak samozřejmě tady nic není, že jo, tady prostě jenom nějaká řeka, jenom kopce, tráva, prostě obyčejný textury stromů, nic moc, jo, ale prostě na tu dobu to byla úplně super mapka. Tady pan s náma asi nejede. A tady by někde měla být ta autoškola, možná se na ňu podíváme. Asi dám takhle volnou kameru. Jestli je to teda tady, jo, tady to je. Tady se takhle tady přijíždí. A tady si můžete vlastně zajezdit. Je tady na to připravená samostatná kampaň, kde vlastně si vyberete jiný hovko a podle toho vám to nějaký to hlášení jiný prostě se přehrává a jsou to jako pokyny, takže tady je takhle, tady je takhle krásně udělaná taková zkušební trať, jo, tady zacouváte a takhle, a tady to jako fakt klouže, to je hustý udělaný, no. Tady se musíte vlastně vypořádat s kluským povrchem, tady se potom na semafor rozjet. Jako to bylo taky zajímavý, no. Tenkrát. Jsem si to taky párkrát zajezdil, fakt mě to bavilo, no. Jo, jako prostě super mapka, musím říct. Tak. My teda vyrazíme zpátky na jízdu. A vím, že tady je varianta vlastně, že nemusíte jet až nahoru do Ryjic, ale končit na sibirské. Jenže já jsem, sice ta varianta tady taky teď byla, mohl jsem ji tam dát, ale
Chtěl jsem si projet úplně tu celou trasu té linky 19 až do těch rýc. A ono před těma rýcema je to tam prostě zajímavý, jsou tam strašně úzký, tak silničky. Jo, člověk tam musí být docela opatrný. A to mě tenkrát bavilo, protože základní německý mapy. Já jsem třeba strašně měl rád Grundorf, i když to je úplně nejobyčejnější mapa na světě. Jo, tak tenkrát to byla jediná mapa, která mě hezky jela na mým starým počítači. Takže měl jsem hrát, rád jsem měl hrozně Grundorf. Ale samozřejmě ta mapa jako, to vás prostě přestane bavit po nějaké době, jo, takže po docela krátké době. No a pak klasický Berlín, že jo, tak to je klasika, to jsem jezdil, ale všude byly široké silnice, bylo to takový nudný, nebyla tam žádná moc challenge. Ale tady to bylo trošku něco jiného, no. A i tady najíždění do těch ostrůvků, jo, k těm zastávkám, tak je to taky takový zajímavý. Člověk se tady musí trošku jako naučit najíždět na ty zastávky. Jo, není to jak prostě v tom Berlíně, kde tam je na celou zastávku vyhrazený jeden pruh, takže jenom stačí přejet do pruhu a je to strašně easy. Tak já teda vůbec nesleduju ty zastávky. Jsme byli, tyjo no, na jaké jsme to byli zastávce? Já si to jenom stopnu a podívám se. Stavební stroje, to bylo u té autoškoly a pak byla jenom pekařská, takže teďka asi Svádovský přívoz bude zastávka. Tady jsem se vždycky kochal výhledem na železniční trať. Vím, že teďka tady vlaky nejezdí, ale je nějaký fix na to, nějaký návod, jak ty vlaky tady zase na tom ústí zprovoznit, ale ještě jsem se na to nedíval, takže ono stejně, to je trochu jedno. Jo, kdybych tady prostě jednou za tu jízdu viděl vlak projet, tak to není zase úplně zase tak zajímavý pro mě, takže tady jsem se na to vykašlal. Tak, tady máme maximální povolenou rychlost 70 km/h. Tady třeba ty záplaty na té silnici, to jsou takový ty klasický záplaty, prostě z OMSI jedničky, nebo teda z OMSI dvojky, ne z OMSI jedničky vlastně, ty byly i v OMSI jedničce. Teď ta celá mapa je z OMSI jedničky, já už zase blbnu, to je jedno. Tak, tady máme určitě zastávku. Tak, jeden pán s náma určitě jede, ne? Nebo taky jenom prochází? Jenom prochází, tyjo. To je bordel. Nikdo s náma nechce jet? Počkejte, abych se mu podíval na tu zastávku. Už jsem to říkal, jo. Svátovský přívoz. Přímě nevím, jestli tady ty baráčky, jestli jsou nějak třeba aspoň trošku reální. Ale určitě tam jako v tom centru, tak ty budovy reální byly, ale tady to asi taky bude reálný. Tady se odbočíme doleva. Tam bychom už vyjeli z města a tady máme hned, tady na tu zastávku jsem vždycky zapomínal. Jsem se tak soustředil na to odbočení doleva. Protože ono se dá projet docela ve vysoké rychlosti. Jsem pak úplně zapomněl, že je tady zastávka. Tak, co tady máme? Opletalova. Tak, už se můžeme teda zavřít.
Jak po celou tu dobu tady s náma je trolejové vedení, takže... Takže je tady vlastně možno aj jezdit jakoby s trolejbusem. A trolejbus si tam končí pod Rýcema. Taky jsem už pár videí viděl, že tam lidi prostě brali trolejbusy a jako je to zajímavý, no. Neříkám nic. Ty trolejbusy mi trošku tady chybí, no, v OMSI dvojce. Tak, my jedeme tady doprava určitě. Tady od té smyčky. Tady se nám ty lidi docela dost mění. Tak. No, už to nebude trvat úplně dlouho a budeme na konečné. A teď už tady přichází právě ta pro mě aspoň zajímavější část tady té mapy. Tak počkáme tady na to Mercedesa. Aha, tam vznášející se auto. Strašně se mě tady u toho autobusu, jo, další auto, pěkný. Strašně se mě tady u toho autobusu líbí ta palubka, celkově i ten volant. Fakt já to mám rád, tady ty Mercedesy. A tady v tom peku je i klubová verze a ta je taky strašně pěkná. Jako tenhle autobus asi nemáme úplně naposledy prostě ve videu, protože se mě s ním fakt pěkně jezdí, je takový plynulej. Brzdy jsou trošku ostřejší teda musím říct, ale jinak ta jízda je celkově jako plynulá hrozně s tím autobusem a fakt jako jo, prostě ten autobus je fakt dobrý, jo. Stojí 15 euro na Steamu a za ty peníze prostě stojí, jo, 350 nebo 360 korun, co je v dnešní době 360 korun, aha. Za takový model je to fakt pěkný. Tak, tady máme klasický siťák. No a tady už se teďka budeme pořád jenom škrábat do kopce. Tady teda ještě není tak prudký kopec. A právě ty trolejbusy nebo to trolejbusový vedení. Počkat, já teď nevím, jestli zastavujeme. No, jestli jsme tady, Rýcká. A myslím si, že ne právě. Ne. My jsme až na Sibirské. Ježiš, tady jsem obrubník, tady nezastavujem. A trolejbusy jedou tam nahoru právě. Tam na nějaký to sídliště. Ale my tady takhle odbočíme z té hlavní cesty. A naše zastávka bude tady. Asi jo, že? Tady je ještě nějaký starý označník, takže... Upřímně nevím, ale myslím si, že to bude tady. Já se podívám. Pěkně vystupují. Sibirská sídliště, jo, tak dobrý. A jak se jmenovalo ta... obchodní dům Květ, aha. No a příští zastávka je ta sibirská. Kde právě některé spoje končijou. Teda asi většina spojů tam končí, hlavně o víkendu, protože teďka máme tady nastavenou neděli. Takže hlavně o víkendu tady na té sibirské tam končí většina spojů. A některé ty vybrané spoje jezdí až nahoru do těch Rýc. Jo, tady se potom ten autobus otočí kolem toho sloupu. Tady si pamatuju, že když jsem tenkrát ještě měl kanál Mr. Dave 09, možná mě někdo z toho kanálu ještě znáte, tak jsem tady natočil takový OMSI filmeček, řekněme, jo, že tam prostě z vrchu jel autobus, bylo to tady zasněžený, bylo to prostě v zimním období a nedobrzdil to a naboural tady do stojícího autobusu na té zastávce, tak to byl taková blbost, prostě takový filmeček, ale... Tenkrát mě bavili takové věci vytvářet, no. Tak. Příští zastávka je, myslím, Rýce Krematorium. A tady právě začíná taková sranda, protože tady je strašně úzká silnice.
A třeba když tady potkáte další autobus, jo, v protisměru, tak teda to je docela masakr se mu vyhnout. Samozřejmě jde to, jo, všechno jde, ale prostě je to docela těžký. Tak já jsem to prošla po trošku moc, jo. Vyjíždíme teďka do Rýc. Není to městská část, je to samostatné město, samostatná obec. Tak, je tady potřeba trošku ten autobus držet v otáčkách, takže tady přichází docela taková prudší zatáčka. Takže tady musíme zároveň aj dávat pozor. No a největší zajímavost té mapy je teďka před náma. Asi si to hodně z vás pamatuje, ale tady ta odbočka do toho krematoria. Tak myslím si, že hodně z nás se tady na té zatáčce nadřelo, protože ona je teda jako fakt ostrá a jako jde to samozřejmě, jo, ale viděl jsem tolik videí, kde prostě to nějací lidi jeli úplně špatně. A tady se potom musíte s autobusem otočit, takže co nejblíž té zdi, ale zase ať ju nevemem tím zadkem. A najet tady takhle nejlíp až k té bráně takhle. Otevřít dveře. Tak. No a to je tady krematorium. Tak, tady zase opatrně, ať nevemem spodkem tady ten kopec. A já si myslím, že bychom to vzali, takže my si trošku couvnem. Za to nic nedáme, když to tady maličko vycouvem, jenom takhle. Paráda. Vidíme tam zpátky Dčko. A teď pokračujeme dál tady nahoru do kopce. Už na konečnou. Příští zastávka teda jsou ty Rýce. Tak tady pozor, ať nám ze spodu nic nejede. Nejede, je to paráda. No a teď tady máme auto, takže tady asi uděláme nejlíp, když tady zastavíme v té křižovatce. Tak, paráda. Jako já bych se mu asi vyhl i tady, že jo. Tady prostě člověk najede takhle co nejblíž k té krajnici a no, jako třeba teď. Tak, snad se od toho kopce, jo, dobrý, rozjedem se. Jo, takže je to tady prostě taková challenge, jako, a baví mě to, strašně mě to tenkrát bavilo, vždycky jsem vyhledával, třeba jsem mají odjel se zpožděním prostě z konečné, abych právě poznal, abych potkal nějaký autobus v protisměru a pak jsem mu prostě vyhl, strašně mě to bavilo, jako jo. Mapka úplně dokonalá, tyjo. A i prostě na dnešní poměry, tak musím říct, že dneska mě to fakt bavilo. Tak a tady máme teda konečnou v Rýcích. Takže tady zase plný otáčky na volantu. Opatrně, ať nikoho nesrazíme, ale my jsme srazili paní. Tak. Jo, zadníma dveřma někdo vystupuje. Tak. A to je teda tím pádem všechno. Zavřu dveře, otevřu si přední. Vypneme motor, ještě můžeme takhle. Zabrzdíme si to. Vypneme motor, vypneme světla. A je to. Takže tohle byla dneska... Tohle bylo video tady z linky 19 na Ústí, v Ústí nad Labem. S Mercedesem Conecto. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Odkaz na všechny, ať už mapu, autobus, nebo aj to hovko. A ještě ten repaint, tak budete mít v popisku videa. Já děkuju moc za sledování a u dalšího videa zase zdarec.